východní Evropy nebyli schopni jaksi bezprostředně zlomit režim, ale mohli, a zejména Poláci to dělali velmi usilovně, když to říkal, dělali erozi toho režimu. Ale nezlomili, oni ho nezlomili, ale jeden z těch důvodů, a to je zase tvoje vlastní tvrzení, že měli pocit, že to Polsko musí platit, musí ho dotovat kvůli solidaritě, kvůli tohleto. A to byl kamínek i kamínku, který se valil, že oni byli donuceni k těm reformám, oni je nechtěli v zásadě.